Megan Trainer, jakožto novinka tady u nás na M -Radiu. za chviličku se s Michalem podíváme do Jeruzaléma, takže se máte na co těšit. Teď se dáme počasí, bude i doprava, tři hudební ukázky, ještě jeden song a pak jsme oba dva zpátky A jak to dneska vypadá nad středními Čechy a Prahou? Očekáváme většinou oblačnost, také zataženo, teploty 22 a 20. Co se týká předpovědí pro celou Českou republiku, tak je to obdobné, jako přes kopírák, akorát koukám tady Morava, Slesko, polojasno. Takže závidím a zdravím do mé rodné domoviny. Mají tam krásně 19 až 24 stupňů to vypadá. Pojďme rychle za dopravou. Co se týče dopravy, tak toho naštěstí zase není tolik. Ještě 15 minut se bude něco odstraňovat na ulici Ostrovského na křižovatce nádražní, takže tam nemusíte ještě jezdit a jinak žádná dopravní nehoda, takže paráda. A co budeme hrát? Gorgon City, jakožto novinka Here for You, mezi 14. a 15. Ten život je také o lásce, nejenom cestování Michal David Lucka Vondráčková. A bude také Aleso, novinka Emrádia. Guru Josh, Shakira, David, Geta a Martin, další novinka teď krásně po 14. a pak si budeme opět povídat a tentokrát zavítáme do Jeruzaléma. Těšte se na to!